hlediska. Tady můžete se to jsou ty obrazy. Dobrý den, vítám vás u své obrady na knižní práce. Téma ke zpracování jsem dostala obrazy. První, na co jsem vlastně myslela, bylo, jak pojmu téma obrazy, protože obrazy můžeme chápat vlastně v podstatě cokoliv. Můžou to být obrazy v přírodě, může to být odraz na vodní hladině nás, našeho okolí. Můžou to být odrazy ve městech, věcí, co se v podobě šedých stínů odráží na zemi. Můžou to být však jiné obrazy. Obrazy našeho podvědomí, naší psychiky a našeho chování. Zobrazila jsem ženu, která se odráží v zrcadle. Zobrazila jsem sama sebe, protože jsem chtěla ukázat, nebo chtěla jsem, aby to byl pohled na můj zevnějšek, ale také, abych vám sdělila mé myšlenky. Na tomhle obraze jsem umístila zrcadlo před můj šatník v mém pokoji a na tomhle obraze jsem umístila pouze odraz mého těla, který se nachází tady, a tohle je vlastně mé reálné tělo. Myslím si, že na psychice ženy hodně záleží. Je to vlastně chvíle, kdy se žena nachází ve svém přirozeném prostředí a prohlíží se v zrcadle. Myslím si, že každá žena se občas prohlíží v zrcadle a pozoruje své tělo. A jsou i takové případy, že žena se sebou není spokojená a že by chtěla být krásnější. Přitom vlastně v podstatě krásná může být. Dochází potom k takovým případům, že jsou ženy, které mají anorexii nebo bulimii z důvodu, že si připadaly pořád víc tlusté nebo chtěli být více hubené a mysleli si, že budou krásnější. Hlavním mým záměrem bylo zobrazit ženu ve své dokonalosti. Myslím si, že každá žena je dokonalá a že každá žena nebo žádná žena by neměla pohrdat svým tělem a měla by na něj být pyšná. Chtěla bych mé obrazy vystavit, kdyby to bylo možné, třeba ve svém ateliéru, abych se na ně mohla dál dívat, abych o tom mohla dál přemýšlet a třeba i znovu zasahovat do některých částí nebo je třeba úplně přemalovat. Ale také bych byla poctěna, kdyby vystaly v nějaké galerii nebo na podobném místě. Tohle jsou vlastně ta náplňová část, kdy jsem vlastně se soustředila hlavně na kompoziční rozmístění, barevnost a vlastně prostředí, které budou nuceny postavy a na celou atmosféru. Monika řešila, jestli dělat akrylovou po oleji, ale vzhledem k té prostoře, tak prostě na olej by nešlo zvládnout, že časové. Na akrylovské tatuře to prostě lze utáhnout i za ty 3 týdny. Tady těm nejbližší. Asi tenhle, protože už i když jsem vlastně s ním pracovala, tak já jsem vlastně postupovala zpočátku úplně jinak, prostě pozadí bylo úplně jiné, prostor byl úplně jiný a slyšela jsem takovou připomínku,
že bych své práce měla trošku uvolnit, že jsou moc upjaté. A při tvorbě tady toho obrazu si myslím, že se mi to aspoň v malé míře podařilo a uvolnila jsem se při malbě a cítila jsem se u toho příjemně a bavilo mě to. Já bych se chtěl ještě zeptat, tedy jedná se o zrcadlový obraz. Jo. Já jsem se díval na ten obraz a teda, jak si to říkám, nějakým čocháčem, tak tady je, tady to nemáš, a tady to máš. Jo, chtěla jsem, nějaký, jo, je to záměr. Je to záměr. A je to zrcadlé. To jsem chtěla vložit do obrazu takový vtípek absurditů. Jaký? Tady těch solonek, že vlastně zrcadla jsou krátké a kalhotké a vlastně je to obraz, což je nemožné, aby tady byly solonky celé. Jsou tam ještě nějaké další rozdíly, nebo... Třeba při těch menších. Mně se teda formátově určitě, nebo jako koncepčně líbí ty spodní dole. Nebo já asi beru možná i jako probalovanějc lepší prostě tady ty věci na tom stojaně, ale na tohle jsem se chtěl opravdu ptat. Jako. Takže to na jinčích nenajdu, jo? Tohle bylo jenom... Nebylo tak z toho důvodu třeba, že ti došla barva. Tak fungují ty věci tak jako provokativně, jo, jsou erotické. Až tím obrazem si to pracovat, že různě i s obrazem vlastního těla. Jestli ta cesta jako je záměrně taková jako vybízející, co si budeme povídat, když se přemalovávaly Michelangelovy věci v Sixtínské kapli kvůli nahotě, a tak se do dneška vlastně celých těch 500 let věci jakoby zakazují. Víc třeba machat z velíšky, kteří byli zakázáni pár let zpátky ve Znojmě. Tak jestli i tohle je taková jakoby narážka na to, jak nahota může do dneška vyvolávat některých lidí jakési nelibé připomínky třeba. Tím jsem nechtěla vůbec jako upozornit na tohle. Chtěla jsem spíš jako upozornit na to, že ženské tělo není nic jako špatného, není to nic jako, na co by se mělo pohlížet, jako že to je špatně, ona jako je nahá, to by nemělo být takhle, že není oblečená, to ne, jako, já jsem spíš jako tady ten pocit z toho, že je to příjemné, hezké. Nejsou žádné další dotazy, připomínky, tak děkujeme.